Nakonec se nám podařilo tady Mapře uškubnout aspoň hodinku hezkého počasí. Tak se jdeme podívat na tu památku UNESCO tady, místní. Palácová zahrada s vodotryskem tam vzadu. Celý je to vojenský prostor. Celý to okupují vojáci, malinká část tady té velikánské budovy je přístupná veřejnosti, jinak je to celý vojenský. Je mega fontána. To už je malý jezero. Je vodní čerpadlo, který čerpá vodu do akvaduktu. Prázdné plechovičky jdou dolů. Naberou vodu a tady jdou plný plechovičky nahoru a tam nahoru tu vodu vylejou. A tady ta voda pokračuje po té zdi akvaduktem dál. Tak tohle to bude asi opravdu hodně starý strom. Že už z jeho rostou kořeny z větví. No a voda z čerpadla teče akvaduktem a tady krásně vytéká. A tady je nějaký papagáj. Usjezdíme město Mafra a míříme do dalšího města a památky UNESCO, a to je tentokrát Sintra. Ale pojedeme takovou mírnou obklikou, tady hluboko do pobřeží a pak uhneme zase do vnitrozemí, do Sintry. Už se tady vlastně motáme v okolí Lisabonu, vlastně těsně. Jsme přijeli do města, asi.